Sčítání a očítání dvojciferných čísel, strana 34, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si slovní úlohu. Basketbalistky Španělská porazili tým Ukrajiny 67-41 a nad týmem z Černé hory zvítězili 76-52. Tak, tady máme několik slovních úloh, ale já bych si měl udělat nějaký zápis a ten zápis si udělám tím způsobem, že tu slovní úlohu přepíši jako sportovní výsledky. Takže kdo se utkal Španělsko s Ukrajinou a já to napíši s kratkou. Špa, jako Španělsko se utkalo s Ukrajinou. Ukrajina a tento zápas skončil 67-41. 67 bodů nastřílelo Španělsko a Ukrajina 41. Potom ty španělky. Španělsko. Se utkalo s Černou horou. Černá hora. A tento zápas skončil 76, 52. Španělsko nastřílelo 76 bodů. Černá hora 52. Tak zjednodušený zápis. A nyní se jdeme. Pustit do slovních úloh. Ačko. Okolik bodů porazili basketbalisty Španělska tým Černé hory? Takže to je tento zápas. No a okolik porazili Španělky hráčky z Černé hory, to zjistíme, když vypočítáme rozdíl těch nastřílených bodů. 76 minus. 52, takže je to 24. Takže hráčky Španělska porazili tým Černé hory o 24 bodů. Je to tak? Výborně, takže vy zapíšete podobnou slovní odpověď na tuto slovní úlohu. Podíváme se na Bčko okolik bodů porazili basketbalistky Španělska tým Ukrajiny. Tak tentokrát je to tento výsledek. Vypočítáme podobně. 67 minus 40. Jedna rovná se, kdo bude rychlejší než já, 26. Zkontrolujeme. Basketbalistky Španělska porazili tým Ukrajiny o 26 bodů. Nebo nějaká podobná odpověď se u vás v sešitě objeví. A co za C? Kolik bodů celkem nastřílely basketbalistky Ukrajiny a Černé hory? Takže co budeme sčítat? Čili Ukrajina nastřílela 41 bodů, plus a Černá hora 52. Takže tyto dva týmy. Nastříleli celkem 93 bodů, hráčkám ze Španělska je to tak. Ano, basketbalistky Ukrajiny a Černé Hory nastříleli celkem 93 bodů. No a další úkoly. Můžete se sečíst třeba, kolik dohromady nastříleli španělky, anebo si vezměte noviny, otevřete na sportovní stránce, najděte si tam nějaké sportovní výsledky, třeba z basketbalu či jiného sportovního utkání. No a můžete sčítat, porovnávat výsledky tak, jako v této slovní úloze.